Lukáš je můj tréninkový parťák a já jsem se teď hodně zaměřila na zadeček a na nohy, protože to potřebuju zvětšit a zpevnit, takže zvedám těžké váhy, takže on mi pomáhá a já jsem z toho hrozně moc ráda. Já jsem jí navrhl, aby jela ten můj styl tréninku, těžší váhy a pomalý provedení opakování a ukázalo se, že to má dobrý vliv a hodně se zlepšila. Jednou.